Vážené dámy, vážení pánové, já bych vám rád představil možnosti využití softwaru firmy Gepro pro účely poněkud možná odbočující od vašeho hlavního tématu, ale pro nás velice podstatnému. Začal bych troškou historie. Katedrála se začala stavět v roce 1344 a v podstatě dokončena byla až v roce 1929, i když nějaké drobnější práce probíhaly až do roku 1952, kdy byla jednota pro dostavbu chrámu zrušena. Po prvním architektu Matyášovi z Arasu se nám nedochovaly žádné plány dokumentace. Díky bohu po Petru Padléři, který řídil stavbu od roku 1356 do roku 1399, zůstalo několik plánů, které bohužel nejsou v držení České republiky, ale jsou uloženy od 17. století ve Vídni. Takže tady můžete vidět jeden z originálních plánů, které se zachovaly. Je to 14. opěrný pilíř na severní straně. A ve spodní části je řez kaplí svatého Zikmunda. V roce 1859 byla zahájena obnova staré části katedrály, té stojící gotické části. Prvním stavitelem, který vlastně měl na starosti opravy dochované gotické stavby, byl Ondřej Kraner, který stavbu řídil v letech 1859 až 1871, kdy zemřel. Po něm se nám zachovala poměrně rozsáhlá dokumentace. Tady vidíte řez korunní komorou. Od roku 1873 řídil stavbu Josef Mokr až do své smrti v roce 1899. Tady máme stejný řez korunní komorou a dole vidíte zlatou bránu, hlavní vstup vlastně jižní do katedrály, který měl původně sloužit jako hlavní vstup. Tady už vidíte, že ty plány jsou na úrovni uměleckého díla a jsou velice výtvarně pojednány, samozřejmě vznikaly klasickou kreslickou metodou. A posledním významnějším stavitelem byl Kamil Hilbert, který řídil stavbu do roku 1933, kdy zemřel. Jeho plány jsou taky velice estetické a velice přesné, uvidíme to ještě potom dále v příspěvku. Od 60. let zpracovávalo převážnou část projektové dokumentace a stavebně historické dokumentace SURPMO, samozřejmě vše známé, a katedrále se od konce 60. let věnoval pan inženýr Blecha. Tady vidíte jeho poslední plány, které jsme používali po roce 2000, ale ukázalo se, že přestože jsou to krásné a pečlivě zpracované plány, tak nám dostatečně nevyhovují pro dokumentaci, kterou dnešní doba vyžaduje. Tady jenom ještě pro připomínku jeden z typických plánů SURPMA, které byly jakoby v té hlavní várce zpracovány na kartonech a dokonce i vybarveny. Tady už máme určení stáří konstrukcí, takže červené konstrukce jsou gotické, černé jsou románské, modré jsou renesanční a tak dále. Prostě standardní stavebně historický program. Díky úsilí kolegy inženýra Gyuriho hrad byl obohacen o digitální mapu, která zpracovává samozřejmě i stavebně historický průzkum, ale i všechny systémy inženýrských sítí. Pro správu tohoto systému se využívá systém MISIS. Tady je jeho starší verze a teď tady vidíte novou testovací verzi. A zhruba před 7 lety jsme při úvahách o možnostech dokumentace využili další z programů firmy Gepro, což je Kokesh, určitě všichni znáte, který byl pro naše účely upraven, zvláště tabulka expertů a prostě výbava, kterou vy používáte patrně pro katastrální území, tak byla předělána vlastně pro účely stavebně historického průzkumu, kdy nám umožňuje vlastně v různých vrstvách zaznamenávat stáří konstrukcí, různé zásahy v průběhu staletí, které na těch konstrukcích proběhly, ale případně i statiku. Kamene z geologického hlediska a hlavním vodítkem je opracování kamene. Tady máme zobrazení kameníka, který opracovává kvádr od základní stezky, to je ten levý horní obrázek, a potom špičákem opracovává kvádr na hrubo, v té spodní části dochází k zpracování sekerou povrchu kamene do finálního stavu.
Pro gotickou huť je typické, že se používala dláta, to je ta palička s majzlíkem, špičák, což je něco jako zmenšený krumpáč, a plošina. Plošina je dvoubřitá sekera s přerušovaným ostřím, která zanechává typickou stopu při opracování. Takže když kameník vede úder sekerou šikmo, tady vidíte řezu dopadu sekery na kvádr, tak vzniká takováto stopa, která je typická pro ložné plochy těch kamenných kvádrů, z kterých jsou opěrné pilíře a vysoký chor složeny. Pokud klade sekeru kolmo v té ploše, kterou opracovává, tak vlastně vzniká povrch, který už je poměrně estetický a hladký. V některých případech dokonce docházelo k tomu, že ty seky byly zcela symetrické a vlastně to byla taková maníra, kterou tu huť používala. Tadyhle je vlastně něco na způsob teslice, což je plošina, která je natočena napříč krukojeti, která se používala taky k hrubému opracování. Vlastně takovýmto způsobem byl kámen zpracováván a takhle vznikají vlastně takové zoukované stopy po úderu toho nástroje, který nám pomáhá vlastně tu stavbu vyhodnotit. Tady vidíte soukres 10. opěrného pilíře, který je na severní straně katedrály vedle závěru. Výkres je mnohabarevný, obsahuje samozřejmě informace už o stavebně historickém průzkumu, ale samozřejmě je tam řada i modrých čár, které nám pomáhají rozdělit tu složitou výzdobu, která se vlastně na tom objektu vyskytuje. Že potom samotná prezentovaná podoba je většinou v jedné vrstvě a ta barevnost tady v tom případě odpovídá roku, červená je gotická a odpovídá zhruba roku 1380. Oranžová barva odpovídá opravám Ondřeje Kranera, tady v tom případě je to rok 1868. A potom je tam náš zásah z roku 2012, to je ta světle žlutá. Tady, když odstrojíme ten pilíř pouze na gotické zdivo, tak tady vidíte, kolik se z tohoto opěrného pilíře zachovalo v originále. Toto je všechno oprava Ondřeje Kranera, takže vidíte, že ten horní opěrný oblouk byl nahrazen, stejně jako střední fiála celá. A tady světle žlutě vidíte vyznačeno to, co jsme tam v roce 2012 měnili my. Ten systém Kukeš tím, že pracuje ve vrstvách, nám umožňuje i například rozlišit konstrukce, které jsou pevně spojené s tím zdivem, ale od roku 1365 používala huť Petra Padléře specifický systém, že vlastně se postavil holý pilíř, na který se ta výzdoba, ty kružby, které tady vidíte, vimperky, navěšovala pomocí železných kotev, které se zalívaly olovem. Takže díky možnostem softwaru dokážeme vlastně naznačit i ty prvky, které jsou lípané a nejsou součástí toho pilíře. Tady další příklad zpracování druhého a třetího okna vysokého chóru. Opět tady je kompletně zpracovaný průzkum, včetně i olověného oplechování, které bylo doplněno a našich zásahů, které můžete vidět vpravo nahoře na madlech. Pokud odstrojíme zase to okno od všech dodatečných oprav, tak vidíte, kolik se z něj zachovalo v originále gotického zdiva. Samozřejmě systém slouží hlavně pro dokumentaci stavebně historického průzkumu, stavu stavby, všech tmelů, spár, zbytků polychromii, ale je velice podstatná i třeba pro statika, který posuzuje stav té historické konstrukce a případně i způsob zásahu. Takže v případě severního gotického schodiště proběhlo klasické zaměření a zpracování jak stavebně historického průzkumu, tak statiky. Tady vidíte celý soukres. Doposud pracujeme ve formátu 2D, takže muselo dojít samozřejmě k rozložení těch jednotlivých fasád schodiště a do budoucna bude třeba samozřejmě s tímto něco i udělat, protože i pro statika to posouzení není jednoduché, když je ta konstrukce jakoby rozložená. Tak tady, abyste viděli systém trhlin, který vyhodnotí vlastně statik. V tomto případě to schodiště bylo vykloněno o 42 cm z osy, ale vlastně ty práce na jeho zajištění proběhly už v roce 1905, vedl je Kamil Hilbert. A tady vidíte, to oranžové jsou díly schodiště, které Kamil Hilbert musel
vyměnit, aby stabilizoval to schodiště. Nejhorší samozřejmě stav byl v těch horních partiích, které byly nejvíce poškozeny erozí. Ono to souviselo i s tím, že vlastně než byla katedrála dostavěna, tak to schodiště bylo poměrně vystaveno erozi a všem negativním vlivům, protože vlastně katedrála transeptem končila. Další složkou, kterou nám umožňuje zpracovat systém Kokesh, je i geologické posouzení té stěny. Takže v první řadě se samozřejmě zpracovává stavebně historický průzkum. Tady vidíte jižní stěnu zákrestie, která je poměrně intaktní až na tu levou část, žlutou, která naznačuje opravu z roku 1907, kdy bylo potřeba řešit trhlinu, která vznikala mezi stavbou Matyáše z Arasu a Petra Padléře. Tady na té hodně barevné mapce si můžeme přiblížit složení té stěny. Žluté kvádry jsou opukové, ta opuka pochází z Petřína, takže je to prakticky z nejbližšího okolí Pražského hradu. Zelené kameny, které byly velice oblíbené v době Karla IV., pocházejí z Kostelce nad Labem. Šedé, které byly dodány Hilbertem při opravě, jsou zemšena a ty ostatní železité, hnědé a oranžové, ty pocházejí ze Záp a z dalších ložisek podél Labe, protože ta huť z 75% těžila pískovec právě podél Labe. Tady potom je sníh stěny, její geologické zpracování a vpravo je stavebně historický průzkum, takže tady krásně vidíte názorně ty zóny, které jsou z Mšenského pískovce, takže byly dodány právě v roce 1907. Zajímavou prací byla obnova jižní stěny do presbytáře, to je vlastně tady už ji vidíte teda ve stavu po restaurování a vyčištění. Na její pravé straně, tady to zvýrazním, tady je zóna, kde skončil Matyáš z Arasu a v roce 1356 navázal Petr Padléř. Moc si s tím hlavu nelámal, využil všechny šmorce od předchozího stavitele a stavbu kvalitně neprovázal. Takže tam docházelo k destrukcím. Tady je obrázek složený z několika plánů Kamila Hilberta, který prováděl takovou zásadnější opravu, kdy se snažil tu trhlinu přepásat. Zeleně je vyznačen systém těch hlavních trhlin a tady je potom porovnání systému trhlin, který jsme zpracovali při zahájení restaurátorských prací. Je třeba přiznat, že Hilbert měl velice vysokou přesnost a to zaměření bylo velice kvalitní. Takhle vypadá zpracování systému trhlin, který posuzuje potom statek během toho restaurátorského zásahu. Jinou možností, která se dá u systému Kokesh využít, je například pro doplnění restaurátorské dokumentace, tady v případě čištění Zlaté brány, o které jsme již mluvili předtím v plánech pánů architektů, byl použit systém Kokesh pro vyznačení opět prvků doplňovaných. Tady vidíte, že ty díly jsou doplněné, takže prakticky zjistíte jejich stáří jenom z velké blízkosti. Tady je vyznačeno to, co bylo na té originální gotické hlavici doplněno. Tady zase posloužil Kokesh k vyznačení spárořezu, který je v velké části skryt za tou výzdobou. Tady je poslední dokumentace, která nám přibyla v letošním roce. Toto je Ludvíkovo křídlo starého královského paláce. Je to objekt, který byl přistaven vlastně ke křídlu Vladislavského sálu. Dokončen byl v roce 1510. Z velké části se zdá intaktní. Vidíte, že ta spodní rozšířená část je hnědá, tudíž barokní a byla dostavěna v první třetině 18. století. Jednalo se o statický zásah, kde potřebovali pojistit to křídlo, které patrně mírně ujíždělo jakoby do jižního svahu pod Pražským hradem. Tady jenom pro ukázku prvky, které byly vyměněny během oprav v roce 1931. Během naší opravy jsme nemuseli řešit žádnou statiku, protože v první republice architekt Karel Fiala velice kvalitně zvládnul tu opravu.
Tady je fotomapa, která je pořizována jako jeden z podkladů, samozřejmě tady je ve fázi rozpracovanosti. Tady vidíme na západní fasádě i vsazený, už zpracovaný stavebně historický průzkum, který samozřejmě v plánovém stavu vypadá takto. Tady totéž pro jižní stranu, kde se krásně dá díky možnosti vkládání různých informací do toho systému docílit poměrně kvalitní dokumentace stavu. Tady potom je východní fasáda. Samozřejmě tady na této dokumentaci se ještě pracuje a doplňují se detaily, protože se ještě musí zanést některé informace, které vznikly během našeho restaurátorského zásahu. Je potřeba je uchovat pro budoucí zásah, který snad přijde nejdřív za 60 let. Specifickou součástí dokumentace je dokumentování kamenických značek, kterých je samozřejmě na Starém paláci velké množství. Ta pozdně gotická huť obsahovala třeba v případě Ludvíkova křídla 60 kameníků, kteří na ní pracovali. V dřívější době se to dokumentovalo samozřejmě do fotek, což není úplně systematicky správné. V současné době nám systém umožňuje dokumentovat ten systém podrobněji. Do budoucna bychom rádi, aby ty body, které vyznačují teď jenom pouze pozici, obsahovaly obrázek té kamenické značky a případně odkaz do databáze, která je souběžně zpracovávána. Tady jenom pro ukázku je soukres kamenických značek z východní strany a jako poslední doplněk je 3D model toho křídla. Zase je pořád ještě v rozpracovanosti. Geo.cz mi to poslali teď jenom jako snímek, abych dokumentoval, že už se posouváme od 2D k 3D. Děkuji vám za pozornost.